Seznamte se se Zajdou. Byl vychován, aby převzal rodinný podnik, ale v srdci má... Zajdo! Rock. Je čas, abys přestal bubnovat. Tati, já chci hrát v kapele. Chci procestovat svět. 4000 let stará tradice nezanikne jen proto, že se do toho jednomu ušákovi nechce. Musím na tom začít makat. V Hollywoodu. Všichni velcí umělci trpí, než se proslaví. Ta ženská napsala Harryho Pottera v Pangeitu. Mám talent, mám švih, mám v cestě velký auto. Víš co? Pojišťovnu z toho vynecháme. Musíme najít Zajdu. Povolejte růžové barety. Já se složím kamkoliv, nejsem vybíravej. K čemu ty noviny? No přece si zvíře, takže... Aha, chápu, tak já mám spát tady. Uprostřed hovínek jako čuník. Nastěhoval se. Ta vířivka mi fakticky bodla. Vířivka. Měl bys vypnout vodu. Udělal jsem si bublinky. Jde za svým snem. Nikdy jsem nebyl na jediný lekci. A nic si nenechá stát v cestě. Ale ne, růžový barety. Frede, proč jsem v krabici? Frede, budu hodnej. Budu po sobě uklízet, jsem výjimečnej. Jsem fakt výjimečnej. Co děláš? Dílky? Mluvíš a kadíš bombóny? Letos na jaře. Ty to nechápeš. Mám rande s osudem. Hazlo, páni. Všechno se točí kolem sladkostí. Nejez to. Frede, klid. Melounový. Kuzat. Můžu se ho dotknout. Au. Tak, ses dotkl. Děkuju. A rock'n'rollu. Stop. Stop. Není to dobrý. Je to výborný. Hop. Koukni na něj. Podívej, jak je ten plyšový králíček roztomilej. No. Ten je tak hebkej a rozkošnej a mazlivej a teplej. Chodí s někým? Ne, je sama a hledá si zajíce. Již brzy.